Uh, mohli bychom se tady, tady ukázat nějakou praktickou ukázku vytvoření té multisig peněženky, že bychom ne. to udělali s tím nunčakem, co jsme tady. Mám to rád na stranu? Ne, ne. Dobrý, půjde. Chaba. Tak, tak řekni, Čím. co, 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 je, co, je, potřeba. Tady je vidět, že mám dvě voletky, mám několik klíčů, které pak budu používat. Uh, mám seed signer 1, seed signer 2 a uh, uh, ten tap signer, mm -hmm. co uvidíme, a prostě mobilní klíč, co jsem si, co je jako přímo v té aplikaci, v tom zařízení. Takže vytvořím si novou peněženku, create wallet, dám test, continue a teďka si vybírám z těch klíčů, který jako budu chtít používat. Řeknu, já chci seed signer, tab signer a mobilní klíč. A dole si nastavuju, kolik podpisů budu potřebovat na transakci. Defaultně tam je jenom jedna, takže to by byla jako jeden, jedna ze tří multisig. Dám, řeknu ale, že chci, dvě, že chci, dvě, Tři bych nedával, protože to už můžeš vlastně použít pak i, i single sig voletku, protože potřebuješ všechny podpisy, je to spíš jako to, Nedává to smysl. Nedává to moc smysl. Um, takže dáme dva ze tří. Continue a create wallet. A pak mi to právě tady říká please save your BSMS file. A to podle toho softwaru, který člověk používá, jsou to uh, jiný jako typu souboru. Některý jsou prostě čistý text fily, některý jsou právě to, E, BSMS, což nevím, co je vlastně zkrátka, za co to je, ale je to určitý formát, který některý z těch voletek um, umí, pak těch software umí zpracovat, a nebo to je prostě jenom nějaký, text, nebo JSON dokonce, jo? To uh -huh. je, právě těch formátů je, je, různě, nebo jsou, jsou různý a e, jedině podle mě Sparrow Wallet umí je vygenerovat všechny. Takže když mám multisig nastavený přes Sparrow Wallet, tak tam to můžu vyexpertovat do jakéhokoliv formátu a vlastně tam si to můžu pak nahrát do Blue Wallet, do, do, tady jsem do Nančaku a funguje to relativně dobře. Zkoušel jsem to z Blue Wallet, takže tam to fungovalo hezky. V tomhle tom fajlu není nic vlastně extrémně jak se říká, senzitivního, jako nejsou tam privátní klíče, jsou tam uh, uh, ty expaby, jako veřejný klíče, tam jsou zaznamenaný jejich jako derivation path a, různí různý, různý takový, jako informace, podle kterých, který, který uh, kdybych nančak vymazal a chtěl si to obnovit, tak je to taková mapa, jak si ta softwarová aplikace pak obnoví tu přesně tuhle voletku, aby, aby eh, generovala ty stejné adresy a aby se tam dostala k těm eh, prostředkům. Takže to eh, si tady uložím, dám si to třeba tady save to files, save a um, optional nebo Záleží taky, to je další, další komplikace, je, že já si sice jsem si teďka vytvořil soft, softwarově tu walletku, ale ty zařízení ještě nevědí, že jsou vlastně součásti nějakého takového jako kvóra. Takže je musím, já jim musím, já jim musím tu, tu walletku, co jsem vytvořil, nahrát do toho device, aby ten device věděl, jaká je jeho role. Což tady teďka pro nás uh, nemusím udělat, protože už ty klíče jsem tam nahrál, takže oni jsou to. A jak to nahraju, můžu třeba přes uh, QR code, nahraju si to a uh, třeba v případě Seed Signeru bych si naskenoval, jsem si naskenoval tenhle ten QR kód. Ano. On to, on mi ukázal, jo, je to 2 ze bla, bla, bla. Potvrdil jsem to a tím, jako, to bylo. To bylo. A <hým> můžu teda říct I'll do this later. Můžu se k tomu vracet, což, jako, je taky dobrý vědět. Tak. Mám tady teda test voletku Uh, kam, si, kam si můžu poslat nějaké uh, peníze? A já si teďka tuhle adresu skopíruju a pošlu si z té uh, druhé voletky, um, nevím kolik, 20 dolarů třeba. Tak řeknu send. No, pošlu všechno. Uh, a řeknu continue. Dám sem adresu, to je jako vlastně stejný jako, jako všude. Tak, a tady je ten jeden z těch, nebo ten hlavní rozdíl pak jako v nějakých transakcích. Mám tady ty tři zařízení, které jsem jsem zadával, a, a můžu s jakýmkoliv z nich, teďka z dvou z nich podepisovat tu transakci. Můžu říct, použiju. Řekněme, ten uh, Tap. Mohl bych říct Sign s tím mobil, mobilním klíčem a bylo by to instantní, protože to je na tom mobilu. Ano. Ale radši dáme, ta, to je easy. Dobře. Dáme ten tap signer. Ano. A ten funguje tak, že dám Sign. Tam mám ten pin. Tady neukazuju. Samozřejmě. <laughs> uh, de D. 4Dčka. Počkej. Okay. Počkej, mu to ukazuje ten pin. Jo, takhle. takhle. Jedn... Jedna, jedna. <laughs> jedna, jedna. Uh, takhle. Confirm. A teď mi to ukáže ready to scan. Jenom přiložím ten tab signer a mám tam tu první e, signature je tam a takže čekáme na druhý, e, na druhý e, podpis. Kdyby si jeden z těch klíčů byl ty, tak vlastně bych ti dal vědět, hele, tady potřebuju podepsat tu transakci. abych já bych to podepsal v aplikaci. Ty bys to podepsal v aplikaci. Takhle by byl jako ten ideální UX. Ale prosím, jsme tam, na to, co jsme chtěli udělat na začátku. Ale, užila, ale vlastně. takhle daleko nejsme. Tak teďka, aby jsme to udělali, aby jsme si to všechno nějak ukázali, tak tady mám Powerbanku, což je právě to trošku otrava v těch jako zařízení. A um, ono to... Doc No, dobrý, ono to ten ten se chvilku trvá, než se, hmm. než se zobrazí. Tak. A e, funguje to tak, že já vlastně si teďka, tam není žádný e, ten síť uložený, takže já si ho musím naskenovat. Tady dám scan. Naskenuju si tady si ten e, QR kód. Tak. A ukážeme to. Fingerprint, dáme to takhle, možná. Dobrý fingerprint, je počtu, řeknu uh -huh. to a řeknu, ten souhlasí s tím, co mám tady napsaný, tak řeknu done. Tak, a už to je všechno, už můžu s tím podepisovat. A funguje to tak, že tady dám, hnedka to první je scan PSBT, což je partially signed Bitcoin transaction. Tady máme jednu ze, ze tří už podepsaných, tak já dám scan. Tady dám, že s tím seed signerem to chci podepsat. Dám sign a dám export transaction, což podle mě už jako normální člověk by řekl, já nechci exportovat transakci, já chci ji podepsat. Tak to mm -hmm. jsou takové ty právě uživatelské věci, které by dělal asi jinak. Ale musím nejdřív exportovat tu transakci a řeknu, že to chci udělat přes QR kód. Tak. No a c mi to naskenuje. Trvá to, tady mi říká 5%, 5% complete, 13, jo, ona tam je odlesk, vidím, na tom mobilu. O těch letel tady nahoře. Mm -hmm, mám to nějak, chceš to, Chce při to? přikrýt nebo? 16, 19, To je možná si to jenom takhle trošku. Jo, tloušku. určitě, natoč si to, jak potřebuješ. Jo, už to, 35. No a tady právě vidíme ty, právě tyhle ty, mm, jako e, uživatelské problémy, jo? Že, že když máš, máš odlesk, chceš to naskenovat m, podle různých, jako teďka tady je dost světla, mm -hmm. Jinak to jde prostě během pár vteřin. A teďka už mám teprve 89%. Um, 90, 100. Tak. A teďka tady vidím, chci poslat uh, tolik a tolik SATů. Jeden input, fíčko, ježiš. Uh, fíčko docela vlastně hezky udělaný řeknu review details, mám nějaký různý varování, um, Jo, to mi tady mi říká, pozor, uh, zaplatíš všechno, co, jako posíláš všechno, co na ty voletce na na máš, jako chceš to opravdu udělat. Řeknu, ano, chci. A vidím tady, jako normálně, co posílám, kam. Uh, a review recipients. A teďka tady vidím tu um, adresu, podívám se na ní, Zkontroluju to, to je stejný, jako jsme si zvyklí od trezoru normálně. Jasně, souhlasí. A tady teďka poslední, krok, ne, předposlední krok je approve. Jo, řeknu dobře. A teďka tím mobilem musím naskenovat naopak ten tenhle tím hmm. jako importuju vlastně um, tuhle z tuhle tu transakci. Takže řeknu tady zase sign import signature a import via QR. Naskenuju si to snad. Jo, tady už to, už to běží. Tak, a mám vlastně podepsanou tu transakci teďka dvěma dvěma podpisama. Řeknu broadcast. A hotovo. A teďka, když se vrátím na tu na tu test, tak tam vidíme, že už ty, jak už to tam říká, že ty prachy už tam jakoby jsou, mm -hmm. ale že to, že jsou jako pending confirmations. A prostě transakce se posílá, je to v mém půlu a už to je. Jo, to tam je a si až donatočíme, tak <laughs> už to tam bude. Podpisu jedné transakce Uh, můžou sloužit třeba tři zařízení, můžeš startit jedno zařízení, a vlastně nic se neděje. Jo? Ono to je ke zvážení. A v současné době bych souhlasil s, tý, s tou grafikou, co jsme viděli na začátku, že v současné době je to jako obtížné. Uh, mohli bychom se tady, tady ukázat nějakou praktickou ukázku vytvoření té multisy peněženky, že bychom no. to udělali s tím nunčakem, co jsme tady. Mám to na tu stranu. No. Dobrý poděk.